Tak já ještě než začnu s tou samotnou přednáškou, s tím povídáním, tak ti z vás, kteří se budou potom chtít zúčastnit té periodové analýzy na těch cvičných datech, tak zkuste zaprosit sem, nevím, jestli to už teda máte poslouchovaný nebo nemáte. A je tady několik souborů, jsou tady instalačka periodu 04. A pak jsou tady dva soubory Perzea, to je program k nahledání periodu Pacifeus, to je spíš taková vizualizace. A jsou tady potom soubory, na kterých budem hledat tu periodu samotnou. Samotná oblast s nějaký analýzy dat a je to neskutečně široká záležitost. A tady teda se to fakt ukážem jako nějakou kuchařku sem kliknout, tohle to vidět a tohle to znamená tohle a tohle. No, na to fakt není čas, abychom se toho nějak moc zapředávali, takže to bude rychle a zběsile. A samozřejmě ta motivace je jasná. Spousta jevů ve vesmíru jsou periodicky. Hvězdy vám rotují, obíhají kolem sebe, to se všechno periodicky děje. A my, když napozorujeme nějaká data, nějakou novou proměnku, případně, tak samozřejmě chceme vědět, jestli je ten objekt proměnný. Máte spoustu hvězd, tak zjistíte, že nějaký z nich se nějakým způsobem mění. Takže otázka je, jak je proměnný. Případně zjistíme časem, když to pozorujeme, že je nějakým způsobem proměnný periodicky a na nějaké škále. A poslední věcí, která nás může zajímat, tak jestli jsou ty změny nějak korelovány s různými oblastmi spektra. Může vám vypadat ta periodicita jinak třeba v UV než v infračerveném úboru. Takže tohle je taková motivace pro tu periodovou analýzu. A ještě než se k tomu úplně dostaneme, tak bych tady rád zmínil pár takových zásadních věcí, co čím budu myslet. Tak časová řada je to nějaká uspořádaná entice dvojic. Jo, kde máte čas, měření a případně třeba ještě chybu měření. A všichni, kdo tady vlastně jste, z velké většiny, tak samozřejmě víte, že měření, která jsou pro nějakou periodickou hvězdu, tak se dají svázovat, takže vidíte vlastně průběh té křivky. Jo, když ji naměříte, tu křivku, tak dostanete něco takového, to je pro hvězdy Beller Andromedy. A když ji svázujete se stranou periodu, tak dostanete něco takového a vidíte ten průběh té samotné hvězdy. To je samotné světelné křivky. No a tenhle vztah asi není třeba nějakým způsobem komentovat. Vlastně to je čas měření, M0 je okamžik základního extrému, v případě záchytových dvojhvězd minimum, v případě pulzujících hvězd se většinou udává maximum. No a to je perioda. Důležitou vlastností dat, která máme k dispozici, je jejich časový rozsah, timespan, TS. A ten je důležitý proto, že definuje jakousi hraniční možnost rozlišení period. Když máte rozsah dat třeba 5000 dní, tak nemůžete v těchto datech najít periodu, která je delší než těch 5000 dní. Spíše teda tam lze najít perioda nejdelší, která je poloviční, to znamená 2/2 ten timespan, protože potřebujete, aby během toho celého datového souboru udělala ta proměnná hvězda celou periodu. Takže proto je tady ta dvojka. Takže poloviční rozsah je nejzazší možnost, jakou delku periody můžete detekovat. A definuje to navíc ještě i časové rozlišení. Když děláte periodovou analýzu a zkoušíte periody, tak to, co je blíže, než je tahle ta hodnota mezi sebou, nějaký pík vám tam vyleze, který je blíž k dalšímu píku, než je tohleto, tak ten pík není relevantní. S tím nemůžete prostě říct, jo, tohleto je nějaká perioda, prostě je to nejisté. A další věcí, která je důležitá v té periodové analýze, je sampling dat. To zase definuje nejvyšší frekvenci, kterou můžete detekovat, nejnižší periodicitu v těch datech. Znamená, že když vy budete měřit každé 4 minuty, tak vlastně nejnižší periodicita, kterou můžete mít, je dvakrát ten sampling.
toho, nebo tady v tomto případě poloviční frekvence. Protože zase máte, potřebujete tři body aspoň. A máte prostě nějaký počáteční, aby během toho oblast byli jste schopni říct, že tam proběhl nějaký cyklus. Takže dvojnásobek. No, nicméně v principu se ukazuje, že můžete v té frekvenční analýze pomocí těch programů různých detekovat frekvence, které jsou i vyšší. Jo, typicky, když budete zpracovat ASAS, tak Nyquist frekvence bude nějakých 0,16. 0,16 dne, to znamená... Takže všechno, co se mění rychleji, prostě nebudete schopni popsat. Ale i v těch ASAS datech se v pohodě dají detekovat frekvence, které jsou třeba jako mnohem vyšší. No, ta astronomická data se trošku liší od typických časových řad, které se analyzují v jiných oblastech lidského výzkumu, jako je statistika, ekonomika, zpracování signálů. A to proto, že hlavní problém tam dělá časová nesourodost. Máte špatný počasí, měříte, prostě máte díru dat. Další věc je, že nemáte stejnou kvalitu dat. To prostě nezařídíte, abyste měli každý bod se stejnou chybovou vozečkou. To prostě nejde. A samozřejmě jsou tam různé vlivy, jako počasí. Prostě nemůžete měřit, že když je jasná noc, tam akci nebo něco takového. A další periodice, co se vyskytuje v těch datech, tak je nějaké vzorkování. Země se otáčí a vždycky se tam bude vyskytovat denní periodicita, takže prostě nemůžete měřit přes den. Máte tam díru, kde prostě svítí sluníčko a není, nemůžete měřit. Zase roční periodicita, pozorujete hvězdu, která je třeba deklinaciálně kolem nuly, tak ji vidíte jenom část roku. Prostě nemůžete měřit, protože není vidět. Jo, takže jsou tam různé díry, tady mám jenom na ukázku, jak vypadají data. Jsou data dřevěného ze 3 let. Měření jedné věci, tady teda ještě by měl být pár, ty data zatím nemám. Jde ANSYS Krvospu a měření z ASASu. Tady vidět, jak různorodá jsou ta data z různých přehlídek. Tady máte vlastně jeden bod za noc většinou v tom ASASu. No a teďka, jak určit tu periodu? Je obrovské množství metod. To konec konců uvidíte v ukázce programu Peranzo. A dají se rozdělit na dvě takové velké skupiny, a to na Fourierovské metody, které používají k popisu světelné křivky geometrických funkcí. To znamená sinus, kosinus. Je to tady popsáno v exponenciálním tvaru. V tomhle tom se skrývají právě ty sinus, kosinus, kdo jste trochu zbývající v matematice, takže asi většina z vás. V tom exponenciálu? A jo, ještě by tady mělo být, jasně, mělo by být. Mělo by tam být ještě jiný. Takže vy můžete rozložit jakýkoliv signál, kontinuální signál s ekvidistantním vzorkováním. Jo, to jsou velmi důležité věci. Ekvidistantní vzorkování a kontinuální signál. Tak můžete matematicky rozložit do sumy, jo, tady ten signál můžete rozložit do sumy nějakých kosinů sinů. Ale to je ideální stav, to samozřejmě nemáme, protože máme ty díry, data nejsou ekvidistantní a tak dále, o tom se mluví. Takže se to obchází dost různorodým způsobem. Všechny tyhle ty metody nějakým způsobem používají jakoby Fourierovskou transformaci, ale oni to dělají trošku jinak. Oni sice používají sinus kosinus, ale ne tímhletím způsobem, že by to analyticky řešili, tu křivku. To je prostě nemožné v těch astronomických datech. Takže sice spadají do Fourierovských metod, ale nedělají úplně tu Fourierovskou analýzu v tom matematickém slova smyslu. No, jejich spousta, já tady za chvíličku ukážu, jak je definovaný Bolognská regl, to je docela rozšířená metoda. A tak dále. No. Teďka statistické metody, ty využívají metody analýzy rozptylu dat na různých pinek nebo na celé té světelné křivce. Takže je to Analysis of Variance, co se zkracuje ANOVA. No, tady je jedna metoda, která se tak jmenuje, je v Peranzu takhle myslím pojmenovaná, šířka je ANOVA, a je to metoda prostě Schwarzenberga Černýho, který tohle to vyvinul, ale není to úplně jenom
Prostě ta ANOVA skrývá celou analýzu rozptylu, to není jenom tahle ta jedna metoda. Takže to je takový trošku zavádějící. No a jak teda popsat tu světelnou křivku a zjistit periodu pomocí těchto statistických metod, tak taková nejrozšířenější je asi PDM, kdy vy vlastně svázujete světelnou křivku s nějakou periodou cvičnou a rozdělíte tu světelnou křivku na nějaké biny a v těch binech zkoumáte střední kvadratickou odchylku, jak moc se to prostě liší, ta data. A takhle jedete periodu po periodě s nějakým vzorkováním prostě od někud po někud. A tam, kde je prostě to, ten rozptyl nejmenší, tak to je ta perioda, kterou vy hledáte. No, takže se potom vykresluje nějaká signifikance píku. Prostě já tam je ten rozptyl nejmenší, tak máte tu periodu. A pak se používá string length metod, která zase využívá fázování té světelné křivky a zkoumá vzdálenost dvou bodů od sebe. Vy to sfázujete a zkoumáte, seřadíte je vzestupně, nebo vzestupně to je jedno prostě, a zkoumáte, jak moc se liší bod, když jdete bod i plus jedna od i, takhle jedete po celým tou. Takže tohle to provedete několikrát s různýma periodama a zase zjistíte, jak to funguje. No a ten Schwarzenbergovní, ten kombinuje Fourierovské metody, protože fituje tu křivku pomocí ortogonálních polynomů ve formě goniometrických funkcí a právě to PDM, kdy on vlastně binuje tu světelnou křivku a hledá nejlepší schody. V současné době se hrozně moc používají metoda nejmenších čtverců. Třeba period 0,4, který vám tady za chvilku, nebo možná až po obědě, nevím, jak se to stihne, ukážu. Tak ta má prostě data a zkouší v nějakém rozsahu frekvencí fitovat sinusovku na ta data. Normálně metodu nejmenších čtverců. A zase díky rozptylu té, které sinusovky s tou nějakou periodou, tak jsme schopni zjistit signifikanci té periody. Nebo se používá fenomenologické modelování, kdy vy přímo víte tvar světelné křivky, máte to nějak popsané, nějakou matematickou funkci a pustíte na to metodu nejmenší čtverců a zjistíte periodu. O tom tady možná trošku řekne potom ještě Jirka. No, co je ale na tom vtipné, když jsem se tím začal zabývat trochu blíže, tak Peranze vám nabízí spoustu těchto metod, jo? To tam najdete Lobscargill, najdete tam tohleto, pak tam najdete Rukaviče, tady Laffer-Kinmana a tak dál. A tyhle ty metody se samozřejmě nějak vyvíjely v průběhu času. A dá se říct, že všechny tyhle ty metody zastřešuje Clean Nest. To znamená, že horší výsledky vám dají tyhle ty metody než tahleta, protože tahleta je jakoby robustnější v tom, se jo, navíc je schopná eliminovat aliasy tady ta metoda, takže mnohem lepší než všechny tady ty ostatní. Jo, ale v prázdu jako je můžete klidně použít, ale ty výsledky budou zřejmě horší, než když použijete ten klinic. To samé se dá říct o metodě PDM, to je zobecnění Jurkeviče. Zase tam máte obě dvě metody. A potom vlastně zase ty metody tyhlety, tak Laffer-Kinman je zobecněný Clarkovi nebo v Dvoreckým 83. Takže vy vlastně máte jenom několik vhodných nástrojů, ne? Prostě 20 nebo kolik tam v tom Peranzu je. No a úplně nejrobustnější asi tady z těch všech zmíněných je ta ANOVA, to už pak jsme tady na černý. No, takže takhle nějak třeba vypadal Laffer-Kinman, je to strašně jednoduchý. Stačí vám si naprogramovat nějaké programy, které vám bude dělat periody od někud do někud. Vždycky to svázujete, seřadíte a budete odčítat bod i plus jedna od bodu i. Jo. Strašně jednoduchý, je to hrozně rychlý a funguje to docela dobře. Navíc se ukázalo, že Lobscargill, to je ukázka těch Fourierovských metod, protože jsou tady ty syny a kosiny. Zase vám stačí naprogramovat jenom tohle, s tím, že pro tohleto téčko, nebo to tau, musí platit tenhle ten vztah. To se dá ještě přepsat pomocí nějaký tangenty a to zjednoduší. A ukázalo se, že tahle ta metoda Lobscargill dává úplně stejné výsledky jako metoda nejmenší čtverců, když se pustí na jako se používá period třeba. Stejný periodogramy je to úplně identický. Až na to, že některá z nich je prostě pomalejší. No, teď nevím, která teda je rychlejší nebo pomalejší, ale kdyby, že ta metoda nejmenší čtverců asi bude o něco
asi rychlejší, protože tak si myslím, že třeba těch věcí tam se akorát určitý matice, že? A ještě jedna důležitá věc, vlastně budete mít periodogram, kde budete mít nějaké píky s nějakou signifikancí, tak většinou se budou píky s poměrem signál to noise větší než 4. Každá z těch metod to má trošku jinak, jo? Máte tam amplitudy, počítá se to trošku jinak, takže není to zase úplně jako přímočaré, prostě bylo to vidět, ale obecně, když uvidíte pík, který je výrazný, tak je to fajn, když tam uvidíte nějaký šum a teď tam bude něco kousek nad tím tečet, tak to je špatný. Jo, to je zrovna příklad toho Laffer-Kinmana aplikovaný na DR Andromeda. Je tady jasný pík, naprosto jasný pík nad nějakým šumem prostě a deridu, která frekvenci, kterého to mělo mít, která byla nalezena jiným metodama. Jo, tohleto jsem si napsal podle toho vztahu, asi jako za půl hodiny odladil trošku a funguje to úplně stejně. Takže ten Laffer-Kinman je fakt dobrá metoda a jednoduchá na programování použitelná. No a teďka bych se trošku věnoval tomu, jak vypadají frekvenční spektra v závislosti na tom, jaká máte data, jaký jsou tam díry, jak jsou samplovaný, jak jsou dlouhý, timespany a tak dále. Takže bych to demonstroval, protože se zabývám vizlomatiku a rally, takže tak tohle jsem měl už jako předchystaný už z nějakého, něčeho jiného. Takže je tady model jezdy s touhletou periodou, s touhletou frekvencí, 1,74 cyklu za den. A dal jsem jí modulační periodu 20 dní, jo. To je vidět tady na tom, že ta modulace má periodu 20 dní. Jo, tady na tom obrázku je to jenom, jak je to nasáčkovaný během tisícdenního timespanu. No a tady je zoom toho, jak vypadá ta křivka někde na tím detailu. No a tenhle ten, jo, ještě sampling jsem používal 0,3 dne, nebo 0,003 dne, to myslím odpovídá nějakým 4 minutám. Když jste měli minutovou expozici zhruba v každém trochu VV, tak něco takového. A teda v tom frekvenčním spektru bychom měli vidět, podle matematické teorie, a je to i praxe, co se pozoruje, by měly být základní frekvence 0, to odpovídá tomu 1,74 a její násobky, takže 2x 0, 3x 0, 4x a tak dále. Plus díky té modulaci se tam měly vyskytovat postranní píky, které mají ekvidistantní vzdálenost. Takže máte základní frekvenci a kolem toho jsou symetricky píky, které mají stejné rozestupy. Tam takový les. A pak by tam měl být vidět samotný pík mínem. No, tak takhle nějak vypadá to frekvenční spektrum. Ta frekvenční spektra jsou z periodu 0,4, je to prostě vytvořený tím cílem. Takže tohle to jsou ideální data, namodelovaná bez šumu, s tím samplingem 0,003 dne a s rozestupem tisíců. Tak je vidět, že tady není žádný jako šum, že to matematický model bez šumovej, bez jo, ideální by bylo, kdyby to bylo nekonečně dlouhý ten interval. Ale je vidět, že tady fakt jsou ty frekvence základní a její násobky a plus jsou tady postranní díky, které jsou ekvidistantní. Tady jsem vlastně odstranil z toho frekvenčního spektra ten základní pík a dvojnásobek a tady je vidět, že jsou tady distantní píky, které se tam dají očekávat. Takže tady je to bez šumu, 1000 dní, a přidal jsem tam šum, nějaký náhodný šum s amplitudou 0,1 magnitudy, což je docela velká amplituda, to je něco jako nějaká přelitka ASAP třeba nebo něco takového, taková data. Ale pořád je ten sampling hrozně velký a je to kontinuální řada prostě. Je to jedna křivka za druhou. Tady už je patrný nějaký šum, ale pořád je to nic moc, že jo? To jsou to nějaké tisíciny, možná menší než tisícina magnitudy. To se ale dost drasticky změní, když vezmete šumovou křivku, to je ta, co jsem tam měl předtím vpravo, a zkrátíte ten časový timespan. Tak je jasné, že budete mít menší časové rozlišení, jo? 2/TS, jak jsem tam o tom mluvil na začátku. A samozřejmě vám vzroste šum. A tady už nejsou patrný, jo? Tady máte pořád krásný jako delta funkce, prostě píky. Ještě tady už máte ty píky rozšířené. A navíc už tady nejsou úplně tak dobře markantní ty násobky. Pokud to. No, ale my samozřejmě nemáme úplně ideální data, takže když vezmeme pětinu nocí, náhodně vybraných, vezmeme náhodně nějakou část noci, já jsem to dělal tak, že jsem prostě vzal od 0,3 do 0,8, jako půl dne, a náhodně jsem vybral z toho
nějakou délku té noci, protože není jako počasí, že úplně stejný. Takže náhodně vybraný pětina nocí a náhodnou délka pozorování. Ale s kadencí pořád jako velkou a s šumem 0,01, což jsou jako pozorování třeba tisíců, co tady jsme schopni získat. No a už je tady vidět, že ten šum jako dost velkým způsobem narostl, i když je to tisíc dní. A ty píky, které tam byly vidět, tohleto, tak ty zanikají šumu v této chvíli. No tady prostě to nevidíte. A ještě se to mnohem více zhorší, když máte třeba jenom 100 dní. Zase máte pětinu nocí, znamená nějakých 20 nocí, což je jako docela dobrý sample během sezóny. Pozorujete na nějakou hvězdu, máte 20 nocí, to je úplně skvělý. Jo, a chcete udělat prvnou analýzu, no tak jste ztracení, protože tam ten modulační tým vůbec není vidět. Vy jako víte, že ta hvězda moduluje, ale vůbec nebudete schopni odhadnout její prvnou. Sední je fakt dlouhá. No, jako to jo, no, vzhledem k tomu, jasně, vzhledem k tomu celkovému časovému rozsahu. No a pak je ještě, tak jsem ještě udělal simulaci dat z nějaké přehlídky, jako ideální, kdy vlastně se bere zase pětina nocí, jeden náhodný bod během noci z té křivky a šum teda jako vysoký, takže to vypadalo potom takhle, takový rozsekaný. Zase je to ideální stav, protože máte kombinovaně jako tisíc dní. Sice náhodně vybraný nějaký noci, ale jako jede tisíc z nich se to tři roky bez nějakých větších dírek. No a tady to vypadá tak, je to frekvenční spektrum, že tady máte základní frekvenci, tady máte dvojnásobek. Teď už tady vystupnou nějaký píky, které tam nemají co dělat. Jo, ale pořád je tam detekovatelná ta modulační periód. No a teď se soustředíme na to, co tady jako vylézá. Co tady vylézá. Můžeme potom vzít pětinu náhodných nocí během třeba 5 měsíců, měříte od ledna do června něco, pak to není vidět, a zase až další rok. Takže vezmeme 5 sezon, teda 4 sezony během těch 5 měsíců. No a tady už to frekvenční spektrum vypadá dost jako hodně zašumělé. Pořád teda jsou to data s tím velkým samplingem, rychlým samplingem, části nocí vzaný, oni jsou tady kompletní noci pokrytý. No a zase jsou tady vidět ta základní frekvence, její dvojnásobek, která tady někde dá něco dalšího a už tady vystupují zase nějaký podezřelý píky. Těmhle píkům se říká aliasy. My vlastně jsme nuceni na Zemi pozorovat s jednodenní periodou díky tomu, že se z mě otáčí jednou za den. A to vám produkuje tyhle postranní píky, které mají rozestup od toho reálného píku přesně jeden den. Navíc díky těmhletěm děrám pozorujete prostě nějakou část drku a pak zase nějakou část drku, tu samou část drku zase dál. Tak se vám tam generují, tady když se tohleto nazoomuje, tak se tam generují píky, které mají zase rozestup od toho reálného píku převrácenou hodnotu jednoho roku, 1/365. Takže tyhle píky jsou generovány děrama, s tím, že nejsme schopni pozorovat kontinuálně. No, je to dáno právě tou vzorkovací frekvencí, jo, jako máte tady nějaký signál, ale měříte prostě jenom v určitých chvílích a vypadá to, že naměříte něco takového. Jo, to je prostě falešná jakoby perioda. Jo, tady je to pěkně vidět na jednom videjku na YouTube. To je stroboskopický efekt, prostě to jste určitě viděli na kolech auta třeba, jestli máte nějaký vzorkování, když vám jde kolem bloku nebo tohle, to prostě ta prtula se určitě takhle jako netočila, že jo, to je tím jak prostě snímkuje ten foťák. Že pak můžou nastávat takový to jako v těch situacích. Já myslím, že jako je jasný, o čem mluvím. A v tom ve frekvenčním spektru se tohleto vzorkování projeví právě těma postranníma píkama, které vlastně mají ten ekvidistantní rozestup od reálné frekvence. Takže jsou tady roční aliasy s tím rozestupem, to byly tady ty blízké. Pak jsou tady, můžete mít měsíční, že jo, pozorujete něco u ekliptiky a přece nebudete koukat na to, když tam bude měsíc. Takže budete tam mít gap, díru. A pak zase další měsíc. Takže klidně se tam mohou objevit měsíční aliasy, 29,5 nebo něco takhle kolem toho.
a samozřejmě ty dynamiky tam budou vždycky. Takže pak máte reálná data, to je zase ta DRA, co jsem ukazoval s tou svázovanou křivkou. Máme reálnou frekvenci a máme tady jednodenní aliasy, f plus 1 den, f minus 1 den, a pak je tady f minus 2 dny, ale to bychom byli v záporných hodnotách, že jo, tak je absolutní hodnota tohoto píku. Pak je tady 2f, dvakrát ta frekvence, ta je očekávatelná, ta je reálná, a zase tady má svoje jednodenní aliasy. Pak je tady 3F a každá z těch frekvencí má svůj denní alias, že je to takový les, svěpá houšť. Naštěstí ty programky, které se dají používat ty metody, tak oni ty aliasy docela jako dobře eliminují, takže většinou se po tom, co odstraníte třeba ten na ten pík, tak on odstraní se vám ty jednodenní aliasy a tak dále. Ale někdy to může být problém, třeba když máte data, tohle jsou frekvenční spektra TV ARI a V590 Carinae z DAT a SASu. Několik stovek bodů, nízký sampling, prostě jeden bod za den, či za dva dny. No a tady máte problém, protože ty píky a ten denní alias mají stejnou amplitudu, téměř stejnou, no, ne, mají malý zvuky. A která z nich je reálná? No, tahle nebo tahleta? Prostě. Stejně tak u té TV ARI. Vyhrála tahleta nebo tahleta? No, rozlišení těch aliasů vám může pomoct to, že znáte třeba přibližně typ té proměnné hvězdy a víte, jakou má mít asi zhruba periodu. Takže tohleto jsou RL-lirky, tak jako je jasný, že by měly mít periodu kolem dvou dní, takže zřejmě bude reálnější tenhle ten pík než tenhle ten. Ale jsou i RL-lirky, které moc vyrychlejí, takže klidně může být reálný tenhle. U tady té hvězdy už je to, no není, je to ta sama situace, jo, ale tak spíš bych sázal na tenhle ten pík než tenhle ten, protože ten už má moc dlouhou periodu. Takže bych to shrnul tady to jakože tu teorii v uvozovkách, to je prostě jenom takový popis toho, strašně rychlý popis toho, co se s tím se můžete setkat. Takže první věc, když máte data, tak si je vykreslete, podívejte se na ně. Můžete tam odhalit, jako můžete přímo vidět, třeba to dělá vlnovku, že? Takže jste schopni říct, jaká zhruba asi bude ta perioda, kterou hledáte. Můžete v těch datech odhalit nějaký trendy, nějaký dlouhodobější vlivy. Můžete odstranit samozřejmě z těch dat nějaký outlery, ale pozor na to, jo, zase jako s rozumem, může ten outlier, nebo to, co vypadá jako outlier, může být třeba reálný bod, jo, abyste si tam neodstranili něco, co tam jako skutečně je, jenom protože chcete, aby to vypadalo hezky. No, si můžu poznat, když máte dostatečně zašuměná data, tak touhle metodou se z nich jde vytvořit jakoukoliv křivku. Ano, pěkná křivka. Přesně tak, no, tam si můžete jako je dobrý použít více metod. Máte data, prostě pustíte na to více, třeba dneska si ukážu, jak funguje ANOVA, ten program je Persea, a jak pracuje period 0,4. A plus Kuba ukáže to pranzo, ale to je bohužel placený, takže to vám tady jako neposkytne. Ale ukážeme to, jak to vypadá. Tady jsou periodogramy z různých metod. Takže pro tu DR-ANT zase jsem měl data, takže takhle vypadá frekvenční spektrum z periodu 0,4. Kurirovská analýza, je tam jasný pík prostě na té základní frekvenci a je vyšší než jeho aliasy, takže je to dobře definované. Laffler Inman velice dobře, úplně nádherně, prostě jednoznačný pík, prostě to je mezi vším ostatním. No a ANOVA je vidět, že tady jsou taky denní aliasy, ale jakým způsobem on je úplně potlačuje. Takže tohle to je nejrobustnější věc jako metoda periodové analýzy, která takhle je volně nějak k dispozici širokým masám. Zase jsou tady ty denní aliasy, ale jsou fakt jako dost potlačený. Je taky nutný trošku rozvážit, v jakým intervalu frekvencí budete hledat. Jo? Když si vykreslíte ta data, tak třeba uvidíte tam vlnovku, tak už víte, že ta frekvence bude třeba 5 cyklů za den nebo něco takového. Tak nebudete hledat od nuly po 100 dní, že jo? Nebo něco takového. Je to zbytečný. Víte jako zhruba v čem hledat. A zase ten timespan vám definuje rozlišení, takže je dobrý využít plný rozlišení, kdy je to možno a nepotřebujete to mít nějak rychle. Takže samozřejmě čím máte vyšší rozlišení, tím díle to trvá, než to vykreslí ten periodogram. Takže tady je ukázka toho, jak se může projevit rozlišení. Jsem dal zase na tu DR-ANT pouze setinu dne. A ukázala se tady falešná perioda, která tam vůbec není v těch datech.
tady je reálná, tohle to je ten pík, který tam měl být. Tohle to je perioda, s kterou pulzuje ta hvězda, ne tohle. Takže jenom to, že změníte časové rozlišení, tak se vám může stát, že vám to hodí úplně jiný výsledky. Takže je dobrý použít prostě aspoň nějaký ty minuty prostě takový rozlišení, pokud máte na to dostatek času na tu metodu. Jo, když jsem analyzoval data ze soukromstvů v nějakým programu, tak mi to třeba 5 hodin na nějakých starých mašinách, to bylo takové, jako, takže tam už to jako, zase jako bylo dobrý určitě nějak ten interval. Je dobrý s každou podezřelou periodou, s každým tím podezřelým píkem si vykreslit fázovku. Takže oko je pořád lepší než nějaký strojový plot. Takže mám tady příklad té V590 Carina, kde byly ty dva píky a nebyli jsme schopni jako jenom na základě zhledu toho spektra rozhodnout, který pík je reálný. Ale když si to vykreslíte, fázovku, tak je jasný, že to je tenhle ten. Jo, protože ta data jsou mnohem lépe sfázovaná tady, s touhletou frekvencí, než tady. Jo, tady je to rozjetý prostě v té fáze, tam body, který tam nesedí. Takže pokud budete narazit na něco takového a nepomůže vám ani nějaký interval předpokládaných frekvencí pro tu, kterou ten, který proměnný typ hvězd, tak určitě pomůže vykreslit si tu fázovku. Může se vám stát, že když budete analyzovat celý soubor, tak vám tam vylezou nějaký píky, kterým asi nebudete jistí. A třeba budete mít část toho souboru, který budete mít hodně hustě pokrytý, tak si zkusit třeba vykreslit jenom tu část a podívat se, jestli tam ty frekvence jsou. Určitě je nutnost docela dávat si pozor na to, když vám vyjede ve frekvenční studii nějaká perioda okolo jednoho dne, jednoho roku, prostě to, co je to vzorkování. To je vždycky může být nějaký fake, něco je špatně. A navíc se ještě stává, že hvězdy, které mají periodu ve poměru malých celých čísel, vzhledem k jednomu dní, tak taky to tam generuje prostě píky, který nemusíte být úplně jistý, který ten pík je reálný a který není. No a když máte frekvenční spektrum, tak se dá třeba říct, že když si uděláte mocnímu, tak je to lepší. Protože ty píky, které mají nízkou amplitudu, tak tím pádem budou potlačeny a ty píky, které mají vysokou amplitudu, tak vám víc vylezou v tom frekvenčním spektru, jsou lépe viditelné. No, já jsem čerpal z několika zdrojů, teda úplně skvěle popsané jsou ty metody v Astrosismology, ale k tomu se nejspíš nedostanete, to je kniha, kterou nemám ani na univerzitě knihovně, to jsem si kupoval za svý penízky. Tady to je fakt jako dobře, můžu to naskenovat třeba, pokud by někdo měl zájem. Dá se to samozřejmě dohledat i jinde, jo, ale je to rozkouskovaný tady na jednom místě. No a pak jsou tady některé další metody v používání nejmenších čtvrt, co jsou v těch skrytkách, co jsou tady na stole, to jsme to rozebrat, jsme přivezli. A takový nějaký úvod jsou tady v těch dvou posledních podkazech, tam to je taky pěkný popsaný. Takže tolik teda nějakým úplně základním postřehům a k tomu, jak teda fungují ty metody pro hledání period, fakt jenom hrozně zběžně, bychom potřebovali měsíce na to, abychom nestrašli. Jako pořádný matematický základ k tomu, že bychom to mohli používat. Takže teď bych se asi podíval na jednotlivé ty programy, s kterými se dá periode jednoduše odhadnout. A samozřejmě pokud máte ještě dotazy tady k něčemu z toho, o čem jsem tady mluvil, tak... Takže děkuji Markovi za jeho výzvu. Jako bylo to teda dost zaměřený na vlastní zkušenosti. Se omlouvám, jestli ten dotaz bude trochu záškodnický, ale je to jasné, že to je zaměřené na fyzické proměnky a třeba ta druhá modulační perioda, tam prostě jiná možnost není, ale mi se hrozně osvědčuje hledání period na základě znalosti významného bodu. Já třeba jsem jednoznačně schopen určit okamžik minima, jo, anebo maxima u evropy, takže pro ty základní periody a to udělá obrovské množství, může vyházet falešných. Spíš bych řekl, že pro svázování většiny zákrytových bojů se tady tahle metoda hodí líp, než tady tyto periodové rády. Protože tam všechny periody, kdy nesedí do násobku, které se mi tam nevejdou a vím, že to je minimum, jo, tak určitě, to, určitě, no. Určitě tohle je další možnost. Jo. Jako já, fakt je těch možností mnohem víc, jo. Já jsem fakt jen popisoval tohleto, čím jsem se jako nějakým způsobem zabýval. A jasný, že když máš nějaký okamžiky extrému, ať
třeba co děláš na fase. Prostě. Ano, jasně, rozumím to. Jo. Nenajdeš žádný úplně extrém. Prostě, když tohle není, ne, není k dispozici, tak je nutný prostě použít tady ty nějaký, co to obcházejí, tohleto. Možnost nějakou. Jo, určitě je tohleto dobrý nápad. Když máte víc extrémů, tak se podívat, jako jaká je prvnice mezi tím. Samozřejmě používat, pokud možno více než tři noci, jo, než jako tři je takový minimum, ale z toho stejně asi jako nic moc neodhadnete, takže prostě co nejvíc měření, s co největším časovým rozsahem, abyste to dokázali určit nějakou rozumnou přesností.